Můžu si v rámci bezpečnosti zavřít okýnko radši? Nebrzdím, nechávám to. Tak co když jsme si chlapi zahráli flašku? Pravda nebo úkol? Tak úkol. Ok, tak to bude jasný úkol. Vyrážíme. Tam velký kopec, hoši. Připravte se. Ahoj, tady Honzánko, se mnou nadstrážmistr Roman Částečka z Hasičského záchranného sboru a dneska se podíváme na to, jak probíhá takový rozsáhlý hašení lesního požáru, protože Roman byl konkrétně u požáru v Hřensku. Byl to vlastně největší lesní požár tady na území České republiky. Byl tam strašný problém s přístupem, takže jsme tam hodně využívali tady právě čtyřkolky. Takže dneska si ukážeme, jakým způsobem se do toho terénu dá dostat i jinak než třeba cisternama. I když cisterny taky dneska uvidíme. Nás čeká co dneska všechno. Dneska podíváme na to, jak se dá dostat voda do cisteren, z jakých všech vodních zdrojů se dá čerpat. Potom tě předám jednomu profesionálnímu instruktorovi, který ti na polygonu ukáže právě, co ta čtyřkolka všechno dokáže. A pak pojedeme za klukama z Bystřičky, u kterých budeme hasit ten lesní požár. Vrhneme se asi na to. Jdeme na to. Tak pojďme si to vytáhnout a jdeme k vodě. To je stříkačka teda tohle. To je stříkačka. No, počkat. Promiň. Tady se to musí odháknout ještě. Přesně. Jasně. Hop. Takže takhle vlastně třeba z toho přívěsu si to vytáhnete, donesete si to k nějakému vodnímu toku, jo? Přesně tak. Teďka potřebujeme co? Tak první to si vezmeme tak tady savice, aby jsme vlastně dostali vůbec vodu do té stříkačky. Jsou delší, než jsem vůbec nemyslel. No oči, ještě mi něco můžeš dát, to unesem. Vůbec netuším, k čemu to tady se potom dává, ale věřím, že to funguje nějak. Tady máme plovoucí sací koš, ten patří k savicím, hadice, proudnice, rozdělovač, hadicový klíč, to nám bude teď stačit pro tuto chvíli. Tady si to položíme, teď je spojíme, musíš převlézt tu matku přes to a zašroubuješ. A držíme to, super. Drží to. Napojíme tam ještě teda ten plovoucí sací koš, to se hodí do vody. Takže pokavat nějaký tok, donesete si tady ten plovoucí koš, stříkačku, proudnice a všechno možné, propojíte to. Přesně tak. Ty vem druhý konec, já vemu tohle, protože mám boty, s kterými můžu do vody, tak nějak. Já moc si ne, no. Děkuju, že na mě bereš ohled. Tak tady máme teda hadice. Na lesní požáry se používají ty D-čkové hadice. Jsou lehké, dobře se s nima manipuluje, tak z toho důvodu. Tady máme zase C-čka, to napoj na jedno hrdlo. Mně trošku přijde, že kameraman hoří, protože je teplo, tak bychom ho pak mohli schladit. To bychom mohli. Tak, napoj rozdělovač. Rovnice, která přijde na ten konec. Jo, přesně tam. Nejde mi zastrčit. No to fakt nejde. Musíš zabrat. Tak. Ti ukážu, jak si to dělá, pak tě pošlu k porovnici, ať si můžeš zastříkat vodou, co? Jo, to bych rád. Otočíš? Aha. Chvíli počkáš, že to naběhne a startuješ. Normálně úplně do mrtě. Vidíš? Teď to nasává. Já jsem připravený, hele, správný hasič má zaklekávat. Přesně nebo tak. Dobře. Tady si reguluješ vlastně množství vody, které tam jde. Aha. A tady si reguluješ ten proud. Jo. Tak co, chceš schladit? Ne, já nechci schladit, děkuju. Hele, krásný, jednoduchý systém, to se mi líbí. Je to stejný princip, jako budeme potom ke konci hasit ten lesní požár? Principem se dá říct, že to je stejné, akorát pokud budeme zasahovat ze čtyřkolky nebo z té cisterny, tak nebudeme brát vodu takhle z vodní hladiny, ale prostě z nádrže. Co mě čeká teď, prosím tě? Tě předám kolegovi, tomu instruktorovi, který ti na polygonu ukáže, co se s tou čtyřkolkou dá všechno dokázat. Pokud hasiči nejsou dobře vyškoleni a neví, co s tou čtyřkolkou si můžou dovolit, tak to může dopadnout opravdu špatně. Mm-hmm. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Jaký jsou nějaký základní parametry tady ty čtyřkolky? Hasiči klasického Rangera Pro 3 znají, toto bude vlastně pro ně novinka, s tím rozdílem, že má navíc jako kdyby úložný prostor plus 3 lidi. Ty ale ještě jenom mě zaujalo, proč se to otvírá vlastně ty dveře takhle, proč se to neotvírá dopředu? No protože technicky to dopředu jako kdyby nešlo, je to o zvyku. Je to nějakým způsobem vystužený, kdyby nedej bože se ta čtyřkolka třeba převrátila? Splňuje to, že když se začneme jako kdyby koulet, aby se posádce nic nestalo, aby se posádka zachránila. Přichází ten moment. Jdeme na to. Jdeme jezdit. Můžu si v rámci bezpečnosti zavřít okýnko radši, protože já vůbec nevím, co se bude dít, víš? No, ty vole. Jste kluci připravení, jo? Připravení na co? Super, dojedeme do kopce prvního. Do tady toho? Rovně. Ano. Dobrý? No, jako drsný. Obráceně. Co my jdeme dolů ještě? Co ne? Já jsem věděl, proč si to zavřít toho kýko. Před ten kopcem, když vezmu, tak určitě musím mít zaplněné 4x4. Tady je několik módů, že jo? Tak máme. Ano, takže teď máme rozeplej diferenciál, travní pohon. Teď máme uzavřený diferenciál,
a v tuto chvíli si dáváme plnou čtyřkolku. Mm-hmm. Tady ten stroj má výhodu, že má přepínání palivových map, takže si dáme Performation, což je maximální výkon. Tak, já myslím, že už to stačilo a že teď vyzkoušíme, jak to půjde tobě. Ale začneme u něčeho lehčího, ne? Začneme určitě lehčej, začneme tím malým kopcem, ať se nám trochu rozjezdíš a pak zkusíme tady ten kopec. Okay. Já myslím, že to zvládneme. Těžko říct. To by byl špatný školitel potom. A jdeme na to. Poutáme se. Takže zpátečka. Tak. Máme R-ko, výborně. Souvnem si. Vidně to projedeme tou louží, jestli chceš tak jenom bokem. A ti pořádně projedeme. A tady můžeme úplně pomalinku si vyzkoušet ten plyn. Dáme rozbíječky. Rozbíječky tomu říkáš. Jo. Mám zkoušet už ten kopec? Jasný, to už nemáme co zkoušet, jdem do toho. Najdeš si rovně, díváš se vždycky na vrch, jo? Jenom... před sebe. Jdem, pojďme. Trošku jsem se bál, ale vyjel jsem to, člověče. Tak ještě si jde dolů, no. Přidej trošičku plynu. Tak a puzo, nebrzdím, nechávám to. Tak, to je ono, bomba. To je ono, jo. Já jsem tomu nevěřil, že to dám. Zvládl jsi to. Děkuji ti, bylo to superový, jako dobrý zážitek. Hele, ale tak jako to je zase dobrá recenze, že to zvládne vlastně kdokoliv řídit. Určitě. Tím jsem se trošku zhodil, že jo. Já bych si klidně dovolil říct divákům, že by se mohlo udělat jedno celý video jenom o čtyřkolkách, co všechno zvládnou, čím dokážou projet, tím může být strašná sranda i někde venku na louce. Napište klidně do komentářů, jestli chcete, abyste viděli takový video, kde vytáhneme tuhle čtyřkolku a zjistíme, co všechno zvládne přejet. To bombička. Jo, líbilo se ti to? Mm. To je dobře. Mám na tebe ještě otázku, než se posuneme dál. No. Neříkají ti Little Peace? Ne, říkají mi tak. Vy jste nechápali, on se jmenuje Roman Částečka. Vtípeček. Rádoby vtípeček další. Teď se teda přesuneme za dobrovolnými hasiči z Bystřičky, kousek od Vsetína, kde teda budeme hasit lesní požár. Vlastně využijeme k tomu všechny ty věci, co jsme si ukázali, že? Přesně tak. Budeme tam využívat čtyřkolku a navíc, co jsme si tady neukázali, tak klasickou velkou cisternovou automobilovou stříkačku, která se nedostane všude a právě máme alternativu čtyřkolky. Jsem ready. Jdeme na to. Tak jsme tady. Trošku se zhoršilo počasí, to nevadí, ale lesy hoří při takovém počasí, takže... Ale kdybyste to viděli, ty blesky jsou úplně brutální, co tady jako jedou. Kroup, jaký byly po cestě. Tak jsme tady rovnou se starostou obce. Já se chci zeptat, vy tu máte spoustu lesů v okolí. Hoří vám tady občas? Občas se něco vznítí, ale obyčejně to bývá nedůsledné hlídání, pálení klestí. Takže když přijde potom nějaký vítr, tak se objeví i to zahoření těch větví. Pokud je to na dostupném místě, tak samozřejmě vyjíždí cisterna. A pokud je ten terén trošičku hůře dostupný, tak nastupuje ta naše čtyřkolka. Takže to je úplně náš nejnovější přírůstek, je to čtyřkolka Gator. A dál tu máme Forda 9-místného na přepravu vlastně hasičů. Když půjdeme dál, jasně. Tady se nachází dva moduly na čtyřkolku. Jeden modul je na přepravu raněných a tady je modul hasicí, který si předvedeme potom v reálu. A tady vidím už cisternu velkou taky. Ano, 815, 8500 plus 500 litrů pěnidla. S tím dneska vyjede. Tak... No určitě. A zde se už dostáváme do naší šatny a převlékárny, kde při vyhlášení požáru na tiskárnu nám přijde příkaz k výjezdu. Máme zde počítač a všechny obleky, helmy a to všechno je tady. V čem je tak problematický vůbec hasit lesní požáry? V čem je to odlišný od třeba hašení baráku? Povětrnostní podmínky. Vítr ti dokáže ten požár rozehnat obrovskou rychlostí. Dále potom, když jsou ty lesy suché, a potom jsou problém skrytého ohniska, protože ty můžeš mít uhašené na povrchu a ono ti to může hořet pod tím, to může hořet skrze kořeny a tady takhle. Tak to bylo zas i v tom Hřensku. Ty o tom tak hezky vyprávíš, takže já bych navrhoval, aby jsme tady tu debatu dokončili na Hero Hero v rozhovoru, kde se tomu budeme moc dlouho sáhle věnovat. Čili kdo chcete, tak se můžete podívat do popisku rozhovor tady s Romanem, který byl v Hřensku. Byl to strašně obrovský požár, takže to bylo rozděleno vlastně na úseky. My jsme tam měli jeden obrovský prostor, na které jsme prostě dohašovali skrytá ohniska. Jeden jsme tam dojeli, uhasili jsme něco, na druhý jsme tam měli a zase se tam jako z toho čoudilo, protože ono to takhle na povrchu prostě vidět než.
nešlo. Na něco jsme tam čekali, seděl jsem tam na krajičku a z ničeho mi prostě začalo pálet tady na zadku prostě. A doteď mám na zásahovém oděvu, tam mám prostě vyškvařené z Hřenska takový červený flíček, který je vlastně od toho skrytého ohniska jako. Pojďme si dát nějaký zásady, jak rozdělávat oheň, když si chci udělat táborák, ohřeš pekáčky. Většinou k tomu bývají místa určené, kde prostě ty ohniště už jsou vybudované, nebo kolem toho ohniště je to ohraničené kamenama. A když chceš být trošku punker, ale nechceš zapálit les, rozdělávám si ohniště vedle stromu. V jakém rozsahu musí hořet, aby to napadlo ten kořenový systém? Kluci mě tady připravili 5 hasičských vybavení. Chceš pozdravit diváky? Čau, čau. Držíme pohotovost, protože nám tu přišla buřka. Tak co, když jsme si chlapi zahráli flašku mezi časem? Jo, tak to... No. Chceš ty, tak vyber, pravda nebo úkol? Tak úkol. Úkol? OK, tak to bude jasný úkol. Vyrážíme. Požár, polní porost, tráva, na to v pohodě stíháme, že jsme už oblečený, viď? Jo, jo, díky bohu. Jsem tady, šéfe. Co to je, nějaký požár, že jo? Ano, les. Asi možná nějaký blesk to sejmu. Je to možné. Chlapi. V lese nám hoří v nepřístupném terénu, musíme tam vyslat čtyřkolku. Vzhledem k tomu, že tu byla bouřka, je tam předpoklad, že to byl blesk. Velitel dal příkaz naplnit čtyřkolku. To se naplní sesterny, že jo? Ano. No, ale pěkně to bouří. Možná to bude ještě dramatický dneska, když jsme si představovali. No, to doufám, že ne. No a jdeme. Jsem zvědavý, co nás tam čeká. Tam velký kopec, hoši, připravte se. O, není to tak zlý. Dobrý, mám to tam. Ready. Pouštím, jo? Pojďte, super. Co, nechcete někdo osvěžit? Zlaští pobry. To vypadalo spíš na nějakýho žháře než na blesk. Jo, no. Podchytili jsme to docela brzo, takže... Dobrá práce. Bylo to super. Romane, máme uhašeno. Nebylo to tady nic velkého, ale myslím si, že pro ukázku to stačilo, protože i k takovým požárům se prostě jezdí. Naštěstí jsme to podchytili včas, takže se to nerozhořelo do celého lesa. Pokud by bylo sucho, tak samozřejmě to rozšíření hrozí jednoduše, snadno, okamžitě. Co jsem nezmínil a to si tady vyzkoušel, že ta prostupnost cisterny není taková jako čtyřkolek. Druhý problém, který se ukázal i v Hřensku, je nedostatek hasební vody. Kdy se ta voda musela tahat od řeky ze spodu až úplně do nejvyšších kopců. Já to vidím, že ta čtyřkolka je taková prodloužená ruka té cisterny. Dá se říct, že ano. Protože jsme natáčeli s dobrákama ke konci, tak podobrácky vám můžu hezky říct, buďte dobří, mějte se krásně. Tak jo, ahoj. Ahoj.